Bojovník 2. Bojovník 2 posiluje dolní končetiny, hýždě a také nám protahuje třísla. Rozvíjí rovnováhu těla, koncentraci a vůli. V sanskrtu ho poznáte podle označení Virabhadrasana 2. Pojďme si ukázat, jak na to. Postavíme se doprostřed podložky a roznožíme tak, aby zápěstí byla přibližně nad chodidly. Pravé chodidlo vytočíme ven, aby prsty směřovaly rovně dopředu. Levé chodidlo točíme mírně dovnitř tak, aby malíková hrana chodidla neodstávala od podložky. Pokrčíme pravou nohu, a to ideálně do pravého úhlu, aby koleno bylo nad kotníkem a stehno rovnoběžně se zemí. Snažíme se, aby koleno mířilo na prostředníček na noze a nevytáčelo se. Dáváme pozor, aby koleno nešlo před kotník. Pozor, abychom nevystrkovali zadek, pánev je mírně podsazená, kostrč míří dolů. Ramena máme uvolněná dolů od uší, paže v protažení, dlaně se dívají dolů, pohled směřuje na prostředníček přední ruky. Snažíme se držet střed těla pevný a vyrovnaný, abychom si udrželi rovnováhu. Kontrolujeme náš dech, udržujeme ho klidný a stabilní.